To musím nahrát, ty vole to. Takové, ale hlavně aby kolik jsme napili, aby nebylo blbě. Asi 7 nebo 8. Kecej. U Číkyho jsem měl fakt? Tak to bude tak za 10 vteřin. To ne. Tak schválně, jo? Tak si dám 2 brčka, ať je to větší prdel. Ne, nedávej, nedávej. Teď už to bude pomalý, teď už to nesmím tak rychle, ale... Ale aspoň něco. Tak schválně, jo? Když si to otřebám. Pak už budu pít jenom pomalu, ale... Se blíž, že ta jsme byli Dobrý. To si děláš ze mě kozy, ne? Ne. Máš žízeň? Jo. Musí vydechávat.